to mi to už nedovolil skoro povedať, ale ja som poznal tvojho otca. Vydal sa na dlhú cestu do Valhany. Je mi to ľúto. Budu plnit rozkazy vůdce. Budu plnit rozkazy vůdce. Tak přísahám. Tak přísahám. Já kvůli malé holčičce neodložím svou pomstu. Mě budeš chtít zabít. Tak to klidně udělej, já se nechám. Geronimo! Já nechci přijít o tátu, ty to vůbec nechápeš? Já už nemám nikoho! Slavnostně prohlašuji, že budu věrný tomuto klanu. Kdyby něco stalo, tak bych tomu člověku vypálil celou jeho vesnici. Byl bych každého, kdo by ti ublížil. A položil bych za tebe i život. Půjdeme se projet. Poletíme, anebo půjdeme na... Poplaveme. Na lodí? Jo. Plavat na lodí zase, jo? Jo, protože si připadám jak pirát a piráti jsou super a můžeme zpívat. Prostě, jo, ho, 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 ho. Půjdeme zase navštívit pana Sověta. Já ne, já nechci pana Sověta. Měl takovou radost. Ne, on je hrozně protivný. Sovět už spí? Sovět spí. Tak půjdeme navštívit někoho jiného. Já si myslím, že náš král by měl nosit trošku jinou barvu. Než ostatní, protože pak jde poznat. Ne. Zelenou. Že, dej tu modrou, aby jsme tě rozeznali, víš co? Tady pana chlupatého rozeznáme, pak tu mám pana dračího krka, pana krávu, no. Víš co, ale ty prostě vypadáš stejně, ty vypadáš úplně jak řadový viking. Ty bys se měl něčím lišit, určitě. Má, ale si svěřovat moje oblečení, protože věřím, že kdybych ti dal svoje oblečení, tak mi to přebarvíš na nějakou šílenou barvu zase. Králi. Jakou růžovou nebo fialovou, co? Mě můžeš věřit jako. Jo? Jo, já ti nemůžeš... poctivě sloužím. Budu sloužit, takže... Co jo? Co mu je? Vyžeňte toho... Ne, co když on... A co když se mu něco stalo? Jsi v pořádku? Ne. Feťák. Chudák, ty ho taháš obličejem po zemi. Ty hodím oblečení, ty to nabarvíš nějak. A jestli bude růžová barva, tak si to obleče pan chlupatý, jo? To myslím. Mám zelenou. Ne, že možná doufaj, trochu růž... jiný, trochu jiný rozdíl, odstín červené zkusím. Tak vydrž chvilku. Vydrž si trochu fetu. Ale kuci nepřehlíte tam ty houbičky pořád pro boha. To je šílený tohle s váma. Teď vám to může oplížit. Olafe tu zvážně zaparkoval toho psa tak blbý. Je, vy už jste tady? A já mám pro tebe tu zbroj. Si to vez... Počkej. Tak si to vyzkoušej, doufám, že ti to bude líbit. On se stydí tady převlíkat, co? Je trošku hamblivý, hej, hej. Ale kočičku by si mohla dát do lodi. Už tu? Ale nesnímí vlci, že ne? Že to, proč bereme tolik vlků? Však nás tolik není, ne? Je. Co jsi říkal? Co to děláš, pane chlupatej? Očarovala jsem farbu z mého vlka. Počkej, a ty jsi ho chtěl růžovýho, a teď ho nechceš růžovýho. Ježišmarj. Je, slyší ti to. Chlapci, tak jak vypadá?
Jako pravý král! Jako král. Já nemám žádnou přilohu. A kde máte helmu? Jako buzna. Hejte, já jsem myslela, že on neumí mluvit. A ještě tak hnusně, ne? Hej, co tady tomu zase je? Tak něco si umí. Dávej! To bude ta morská nemoc. To, co a kdo řídí? Postarejte se někdo o kormidlo, až se zvedne tady tenhle. Nemám si teď taky najít nějakou přilbu. Olaf bude řídit. Olaf šoferuje. Olafa nepouštějte ke kormidlu, duchaci, to ne. Dobře, tak já řídím. Myslím, to je teda lepší, ale... Jsme tu všichni. Počkej, až se zbudí ten... To je... To jdu. Nemáš trošku velký štít, hele? A oni se menší nedělají, ale... Já nevím, dělají se štíty pro sedmileté holky? Ne, počkej. Asi nevzal štít. Asi ne. A co štíty, už mi dneska nebudeme bojovat. Já ani nemám čím. Štíty nepotřebuji. Chceš něco? Já neumím ale bojovat. Já neumím bojovat s mečem, takže já meč nemám, no. Pod správným koncem. Stačí. Dávno. Jste probral ten feťa. A na cestu. Ty počkej, on skočil. On skočil. Bože. Mali. Nic nevidím. Mali bychom si zaspívat. Jo, ho. Naděláš se. Ježíši, co to je? Hej, co děláš? Co to je tohle? Ježíši Kriste. Není žádný vlk ve vodě? To potřebujeme čelní světlo. Můj bože. To řídí. Někdo to neumí řídit. Pro boha. Ježíši Maria. Ježíšmarja, další! Vy jste všichni venku! O můj bože! Riotgard už nikdy nebude řídit. Já jsem hovoril, že má šoferovat Jolda. Teda, jo, já taky. Riotgard dojebal celou loď. Riotgard postaví novou loď. Ježišma. Ta skála najela na nás, pane. Králi, nechceš raději řídit ty naposledy, jste to řídili dobře. Thor pohol tou skálou. Teď si nepočul ten hrom, jak utrat do své kovadliny. A pohol skálou. A ta skála vyšla. Jste právě. Jste připraveni? Buď opatrný, králi. Ano, no. U vtáka to znamená. Jo, jsi připravený? No. Asi od tý, pojď. Jo, dobré, no tak jo. Takže na teď, jo, vystartujete proti sebe, jo? Nebude to nikdo nikam strhat. Takže v pohodě. Ale děkuji. Dobrá. Co to dělá? No dobře, tak ho zabij. O tomhle kouzlu nikomu nemluv. Můžem? Pár sekund. Chceš si to vyhýlovat, nebo můžem začít? Můžeme začít. Ne, že bych vám chtěl kazit náladu, ale říkal jsem, nebo takhle, nedomluvili jsme náhodou mír. Do sebe! Ale, aha, vyzval. Králi! Do něj, králi! Dej mu! To zvládneš, já ti věřím! Oh. To bylo rychlý! Nezabij! Chtěl se utkat v souboji, není jiná možnost, než zabít. To bylo divný. Tvoje matka bude uctěna. Nejsem si jistý, že jsem viděl krále vykní. On u sebe neměl ten... On ho vyzval ale, když to vezmeš, tak bobe. Mě vyzval na sou... Na smrt. Na smrt. Nicméně jsem si myslel, že naše dohoda je větší než nějaký výzvy, králi. Však já mám dohodu, ale on... Vyzval.
Bylo jeho rozhodnutí. O bože, vaše myšlenky a práva jsou tak z ohledu. U vtáku, princezno! Ahoj! Ahoj! Princezna. Ahoj. Ahoj, u vtáku. Rád tě vidím. Jak se máš, u vtáku? Smutný brambor. Proč jsi smutný? No, že si nechat? Nemá brambor. Ty nemáš brambor? Tak on zas někdo vypěstuje. Nemá brambor na zádech, myslím. Tak to je kdo? On nemá tetování bramboru. Ty nemáš brambor. Jak je to možný? Co se stalo u vtáku? Kdo ti ho smazal? Který zlý člověk ti to udělal? U vtáku, pak budeš muset se mnou přijít a já ti to namaluju, OK? Není Bobe, omlouvám se. Brambor nemá. No a já ti ho udělám zase. Barva, barva. Co nedělám? Já už jsem dávno mír hodil za hlavu. Já umím taky cenu. Kreslit. Já jsem teďka kreslila na růžovo vlka našemu chlupatému. Brambor. Oni mu říkají jako prorok, ale já mu říkám chlupatému. On je hrně chlupatý. Králi. Princezna. Princezna, zbraň. Princezno, promiň. Máš toho nosorožce v zemi. Nemá. Jo, uvidím. Nemá, stojí. Chci si koupit brýle. Si budeš potřeba brýle. Ten je krásný. Dáš mi nějaké. Jáský. Jak vyrostl. Brambor roste každým dnem. Já hrně... Pamatuju si ho ještě takhle malinký. Úplně malinký brouček to byl. Teď je to velká kráva. Jo. Je to velký brambor. Prase. Je to prase, ano. A kde máš? Velký prase. Kde máš ostatní u vtáku? Spí? Ty jsi tady úplně sám? To je moje kočička. Bojovali v bitvě Klontar v Dublinském zálivu. Tak jsem se naraz osvětl na tomhle ostrově. A víte, proti komu bojoval? Ty, co chcete s tom prdu. Wow. Když jsem zjistil, že na tomhle ostrově jsou vikingové, tak... OK, jedna taková poznámka. Docela dlouho mi trvalo uzavřít mezi vikingama a námi mír, to znamená, pokud můžeš. Jsme v míru. Neserie, vůbec vypadni odsud pryč, prosím, padej pryč, prostě. Nech je bejt. Čeho mě uslyšíte, vikingové? Tady žádný tvoje války neplatěj. Proč vyhražuje ten pán? Proč půjde? Hej. Jsem to moc dobře viděl. Asi tvůj král neuslyší rád, co? Cože? Co jsi udělal? To jsi třeba proti někomu, kdo mi vyhražuje? To udělal. Vikingové, nevím, od kdy vikingové střílejí někomu do zad? Jak srapej. Pochází z retardované rodiny. Tohle dá co to vysvětluje. On za to může. Jsme ho vzali mezi sebe jenom kvůli jeho statného válečníka, jeho otce padl. Tak jsme mysleli, že on bude něco taky kolo. Takový. Nechci ti kece do vlády krále, ale možná by si mohl zpřísnit výběrová řízení pro vikingy, protože tohle to je fakt otřes. Poslední přijatý viking jsem já, teda ještě neoficiálně, ale jinak jsem to já jako. A já jsem dostatečně inteligentní a schopná. O tom nikdo nepochopuje, baby. Já vím. Baby, máš daleko hled? Máme jeden navíc. Mám, už jsem si jeden vzala. To je ufták, princezna. Prej vládce téhle země. On je hrozně důležitý, víš? Pěkný. Myslím si, že ufták vyjadruje veškerou naší oddanost tomuto světu. Nic mi asi si půjde. Jo. Tak se mě ufták, rada jsem tě viděla a někdy přijď. Já ti udělám bramburku. Na záda. Brambor.
Já bydlím u vikingů, víš, kde bydlí vikingové? Neboj. Takže tam někde u nich vězněný, takže ví, moc dobře. Ty jsi byl vězněný u... Oni ty něco jako dělali? A ukaž, který to byl. Neboj. Který to byl? Tady tenhle, ty jsi ale zlej, víš, takovýho hodnýho princeznu, to. Ale my jsme mu nic nedělali. A jestli jste ho věznili, to není hezký. Pustili jsme ho. Pocit, že to byl spíš ten modrý, ale dobře, uf, beru to. Utočil první, to byla sebe. Tohle je nesprál? Byla to tady mu sebe obrany. Brambu. Tyjo, ty jsi mu to nadal. Dobře, u vtáku! Rambore, u vtáku! Držuj mír, udržuj mír, jo. A nebudu dávat ten náš další artefakt. Ahoj, jak se jmenuješ? Já jsem Baby. Teda, já se povedě Marie. A Lišák. A? O, jsem Lišák. Ale Marie mi nikdo neříká, protože moje maminka byla Marie a moje babička taky a ono se to pletlo, tak mi radši všichni říkají Baby, víš? Ty jsi nějaká ukeca. To je, nejsem. No docela jo. To se ti jenom zdá. A co ty tady děláš, pane Bestrička? Nepotřebuju tričko. Náš pán Chlupatý taky nepotřebuje tričko. On má úplně obrovské svaly, má větší než ty. Ale nemá tak velký, jak moje jak můj táta. Neviděl jsi náhodou mýho tátu? Jmenuje se Zoltán. A máma Marie, kdybys je viděl, řekni mi. Já je hledám. Brnění je pro slavné lidi. Kde jste ho vyhrabali? Co to je za týpka? Nevím, kde to je, my jsme tady potkali, jmenuje se Lišák. Ježišmarie. Já jsem neslyšel, že... Pralesní člověk, pre... Další vyvrnutej. Říkal jsem to, no, ale ty jsi moc mluvila. Ježišmarie, přestaňte, nevím, co máte. Sedm. A jako sedmiletá má může dělat, co chce, vědě. A Zoltana teda neznáš, jo? Ne, neznám. No nic, my budeme pokračovat, tak se měj, Lišák. Jo, ty se taky mějte. Ahoj. Čau. Ano. A my jsi tady. Ano. Dobrý den. A dobrý den, vítám vás. Zdravím. Prostý, pojďte dovnitř. Zaparkujte za rohem. Tady můžete zaparkovat. Takových krásných zvířat tady máš, pane. A zdravíčko, my jsme se snad už viděli. Vy budete ten Batman, mám pravdu? Jo, to jsem já. Budete proti, když bezpečnostních důvodů zavřu? Klidně zavři. Takových rexů. Já si to když tam přeskočím. Prosím, vemte místo u ohně. Wow! Je mi ctí vás potkat, hádám to budou páni vikingové, pan Batman a mladou lady už jsem také měl čest poznat. My už jsme se jak viděli. Jak se máte? Mám pocit, že ano, přes tu helmu vám není vidět obličeje, mladá lady, ale mám pocit, že se vám kdysi dávno věnoval Jelena, není to tak? No, to je ono. A jak jo, se má Jelen, mladá paní? Jo, no roste, je úplně krásný. No to moc rád slyší. Já jsem si říkala, on je to totiž velbloud, víš? Je, jako doma, pánové, cokoliv vás bude zajímat, tak odpovím. Jinak můžu vám něco nabídnout, čerstvé rexí vajíčko, nějaká dodo omeletka, masíčko. Když jsi nějaké stejky, tak jsem něco hoď. Co je moje. Já jsem dobrý, děkuji. Oheň je pro zahrádky. Hygienickou kuchyň mám mohl doma. Mohl bys mi prosím tě otevřít vrata, potřebuji se rychle vrátit. Určitě, pojďte prosím. Tam balíš. Děkuji. Musím zapomněl něco na krv. Dějte se. Já se dá koupit zvířata? To je obchodník totiž. Omlouvám se, hned jsem tady... To já taky. Já taleží obchodník s čím?
Ty máš boty, on má tady Rexe. Je, ten raptor je roztomilý. Nuňu. Pověst vás předchází, je mezi vámi ten slavný král? To asi nebude ještě, omlouvám se. Ano, je tady sedí vohně. Tohle je král. Samozřejmě, že se ani nezvedne. Králi, dovolte mi vzdát vám čest. Dal byste mi vteřinku a šel se mnou? Vaši druzi si samozřejmě můžou připojit. Aby se o vás nemuseli bát. Pojďte se mnou, prosím. Politika není nic pro mě, ale víte, většinou je povinností obchodníka vzdát hold novému králi. Prosím, vyberte si. Vrta, je to černý, věřme. To je krásný, ten zlatý, ten zlatý. Tohle ber. Obchodníku. Hej, jsem obchodníku. Králi, je jen pro vás na vaši čest. Obchodníku. Oh, tohle je krásná. Obchodníku. Ano, odpuste mi králi, hned jsem zpět. Ano, pane Batmane, pane, jak se to jmenujete? Já jsem Bob. Ano, pane Bobe, omlouvám se. Víš to, že je králem jenom vikingů. Ten tělo je pěkný. Není nejlepším králem. Wow. Ale to vůbec nevadí. Vikingové představují obrovskou podporu tohoto ostrova a vzhledem k tomu, že... No, podporu bych zrovna neřekl. Přesto je to král velké části společnosti a tak musím zdát hold. Já bych si to někdy nespletl s lezením do zadku. Babe, neřeš to, já potřebuju nový zákazník. Podkopavej tady mu autoritu, Bob. Jo. Máš problém, Thorstejne. Ne, to by si nedovolil. Prosím. My s Thorstejnem máme dost dobrou dohodu. A myslím si, že oba dva jí dodržujeme. Ale Bobe, ty přece nejsi král. To se dohodli, Jan. Vybral jste si králi? Uf tak mě jmenoval jsem zástupcem. Máme si tady tohodle, jestli je to možné. Ty si budeš to krásný čiťu. No. To je nádherná. Na vaši počest. Budete potřebovat sedlo? Ne, to je v pohodě, my se uděláme. Je to dobrá. Je nádherná. Fakt. Imber by pojmenoval své zvíře. Ufták. Brambor. Juhu. Bys pojmenoval uftáka? Ale ne. On by pojmenoval své zvíře. Brambor. Tak to jo. Všechny jeho zvířata jsou brambor. Horký brambor. Je, že oni na každýho brambora slyšejí fakt jinak. Nevím, jak to dělá, je fakt hustej. Děkujeme ti moc za tohle pěkné zvíře. Porádku. Chyba sem přijedeme něco koupit. Nezavřu tady nikoho? Všichni jsou venku? Juhuu! To poveze, ale... To je super, to se mi líbí, juhu! Au, do zdi ne. Juhu! Mám radost, že se líbí. Dobrý model. Dobrý, co? Rychlá. Jenom mohu vám ještě nějak posloužit, přátelé? Takový to, když jsi s dalšíma lidma, nevíš, co říct a... V podstatě... Já vím, co říct, já vám to řeknu. Moje kamarádka byla zamilovaná, okay, pak je tady jednoho... ta jedna, která radši bys byl radši. To je jednoho kamaráda, no. Ale on ji nechtěl, ne? Ona mu furt brala věci, no. A on byl tak naštvaný, že to řekl paní učitelce. A ona jí dala poznámku, no to bylo hrozné. Ona pak začala chodit radši do jiné školy, než aby byla ve stejné škole jako on, chápeš? No to ne, to není možné. Ale co se stalo dál? No já nevím, my už jsme se pak neviděli. Nečekaně. Říkám si, čím to může být. No, jako ona se odstěhovala celkem dost daleko a ona ta havraní pošta je taková na prd, jako. A já jsem měla jinou kamarádku. Ona se jmenovala Hanka. A
byla super. Ona měla hrozně moc dodů doma a my jsme si s nima vždycky hráli a vždycky jsme je vzali a házeli do vzduchu a on dělal vždycky kole. Takovýma křídelkama malýma, víš jak ne, když dodo prostě, on nemá křídla, no. A on tak prostě nelítá a oni jsou hrozně tupí, ale byla to sranda, no. Takže vy jste si házeli se slepicema. No, jako no, jo, no. Ale byla to vždycky strašná psína, možná bys to mohl někdy zkusit. Já jsem stíhačku couvat, ale tohle to fakt ne. Co je stíhačka? Co je stíhačka? Něco jako pterodaktyl, akorát z kovu. A to jako i mrká? Se nám hodilo. Jo, hodilo, ale bohužel v tomhle roce a v tomhle světě to neexistuje. Kdybys nám to nevyrobil, Bobe? Máš asi trochu... Myslíš osty o mě, že jsem nějaký velký vědec, ale to fakt nejsem. Potřebuješ opravdu hodně, hodně materiálu a hodně, hodně šikovných lidí. Bohužel, koukáš na Boba. Bobby Dusky, chápu. Zvládám Bobby Dusky, zvládl jsem si spíchnout tohleto brnění a to je teď momentálně všechno, ale možná časem, kdo ví. Každopádně myslím si, že Vikingům stačí to, co tady máte. Už takhle jste silný. Jsme nejsilnější kmen tady. To doufám, že ne, nechtěla bych, aby se ti něco stalo, nebo komukoliv jinému z kmene. Fuj, hele, řekni mu něco, králi. Chceš si dát, pěstní souboj, nebo co? Ještě jednou tady hoď to hovno a půjdeš spát. Jo, nere, půjdeš spát. Co? Ne, nevymluvej se, byl posiluj. Mi vraž, dělej. Ty posiluj. Ukaž se. Ne, nech bej, krále. Ukaž se. Nebo brát nebudu. Ukaž se, to už jsi šraf, nebo co? Už je tady. Před 20 lety zde vypukla válka tří králů. Nahoře, po mé levici, sídlili barbarští Severané s mocným mrazivým mágem. Na jihu, po pobřeží, byli divocí, jak se jim tenkrát říkalo. Ano, dodopichové. Říkalo se o nich, že mají moc rádi dody. Dodopichové. Tudíž... To je divný. Dodopichové. Cení si nere. Co to znamená? To probereme jindy. Byli to zběsí válečníci. On je admin a mu to bylo jeden na jednoho bylo pro zběsí, ale měli pověst, jak říkám, dodopichů. Všichni víme, o čem je řeč. Ne, o čem? A říkej to tady, před děvčetem. Na východě. Měli v sobě dračí krev a oheň jim byl posvátný. Vy dva už si sedněte a nedějte tady bordel, nebo vás zajmu. Jo. Jednoho dne v průběhu těchto válek mocného mága ze severu Astucionose napadlo, že by mohl vyvolat portál a přivolat mocné démony, kteří by mu mohli sloužit. A tak nazbíral se svými Severany všechny potřebné artefakty a otevřeli portál do severního světa. Otevřeli ano. Portál? Otevřeli portál. Takže je to pravda. Je to pravda, Bobe. Dá se otevřít portál. Ano, Bobe, dá se otevřít portál, je tomu tak. Čudej nekecal. Astecius vstoupil do portálu a nacházel se v severní zemi. Avšak toto byla jiná dimenze. Potkal tam obří... Povídej. Potkal tam obří stvoření.
Nebyl to ani Yeti, ani muž. Ani opice, ani King Kong. Nic podobného, bylo to něco daleko většího a horšího. Oči rudé jako oheň, avšak srst bílá jako sníh. Co to bylo? Já. Pro tohoto obra dodnes neexistuje pojmenování. Byl to... Když to řeknu zjednodušeně, byl to Yeti posedlý démonem, tudíž trošku přirostlý. Ale to se ochočí takový Yeti posedlý démonem. Nedá se ochočit. Mohl to být ďábel. Austécius si myslel, že tohoto démona dokáže skrotit a obřího opičáka si přivlastnit a přinutit ho zničit své nepřátele. Zajímavé. Démon prošel portálem do našeho světa. Společně s tou armádou. Co bylo dál? Tato armáda začala postupovat všemi směry. Na jih, východ, na sever a na západ to moc nešlo, pokud se podíváme na tu horu. Ale začaly postupovat po celém ostrově. A vypalovat. To by bylo moc jednoduché. Ničit a zabíjet vše živé. Poté, co dodopichové na jihu byli zničeni, zbylo pouze východní království. Dračí synové věděli, že pokud nic neudělají, tak budou zničeni stejně jako dodopichové a severaní. Schválně, jestli to bude souhlasit s čarodějovou teorií. Celé západní království použilo svou moc draků, respektive síly ve své krvi, pro vytvoření portálu, skrz který dostali tohoto démona zpět. A občasné tyto pozůstatky démonovy armády můžete vidět právě v severských zemích. Tamhle nahoře osudu. A co tam je? Jako myslíš tam ty svítící věci nahoře? Obchodníku, buď v klidu. Nádech a výdech. Mně si to běž rozmyslet do svého pokoje opět. My tu počkáme klidně do rána, úplně v pohodě. Jo, to je v pohodě. Ale jsme nepotkali, ale psychologa jsme potkali, no. Tak potkáme nějakého doktora, tak zapnout. Jí dáme vědět. Já to mám dobrý lek, ale král mě ukrad. By ti pomohl, věř mi. Král nekrade. Nic obchodníku, my teda půjdeme, otevřeš nám bránu? My ti děkujem. Měj se. Ahoj! A nezapomeň na mě s tím orlem. Měj se.